Dobrý den, přátelé. Dnes se spolu podíváme na místo, které jsem už jednou v minulosti navštívil. Už dříve mne zaujalo, a tak jsem si ho šel prohlédnout. Ale nalezl jsem jen rozbořený zbytek domu. Přesto jsem se rozhodl se na něj kouknout, a tak pokud chcete, můžete jít se mnou. Místo, kam míříme, se nalézá na hranici Richvaldu a Orlové. Jako první, na co narazíme, je památný strom. Když jsem byl na tomto místě poprvé, což bylo v létě, vůbec jsem si nevšiml, že vedle rozbořeného domu se nachází cosi, co asi dříve bývala stodola. V létě byla však tak zarostla, že nešla ani vidět. A tak se na ní teď podíváme. Moc z ní také nezbylo, ale stále se zde nalezají dvě polorozpadlé protilehlé stěny. Zadní stěna je v lepším stavu. Všude kolem se povaluje jakési harampádi a mezi listím vystupují zbytky základu a stěn. Tady je nějaká láhev, ale nevím z čeho. Vzadu jde vidět další zbytky jakési stavby. Zadní stěna z druhé strany. A ještě jednou přední stěna stodoly. A jak jinak, malá černá skládka pneumatik. A zde je jasně viditelné, že i zde dříve stávala jakási budova, ale teď už jsou zde jen její základy. A to je z této ruiny všechno. Teď se přemístíme k druhému zbořenému domu. Dům byl jak vidno zbourán, aby se zde nezdržovala různá individua a taky pro bezpečnost. Zbyly jen okna a vstup do sklepních prostor, který je však zavalen sutinami. Jak vidíte sami, patrona z brokovnice. Kdo ví, co se tu dělo? Chtěl bych upozornit všechny, kdo by toto místo chtěli navštívit. Jsou tady nebezpečná místa. Jedno z nich je v létě takřka skryté pod trávou. Jak sami vidíte, jsou tady jakési desky, které pod sebou cosi skrývají. Jestli studnu nebo hůř žumpu. To je vcelku jedno. Pokud by ty desky povolily, může to být dost bolestivý sešup do hloubky. Samozřejmě s překvapením na dně. Ale my jdeme dále. Obejdeme opatrně mezi cihlami na bok domu.
kde toho sice moc k vidění není. A tak se pomalu vyškrábu na vrcholek, kde jde vidět zbytky stodoly, kde už jsme byli. V letním období přes stromy nejde vidět vůbec nic. Na jedné ze stěn jsem si všiml jakéhosi úzkého otvoru ve zdi. A tak mne napadlo konečně vyzkoušet endoskopickou kameru, kterou jsem si koupil už dávno, ale zatím jsem ji neměl kde vyzkoušet. Omlouvám se za horší obraz, ale mě to stačí. Kamera nemá moc tvrdý kabel, tak to jde trošku stěžka. Budu ho muset nějak zpevnit. Ale jak sami vidíte, otvor vede do sutin domu. Takže žádný poklad tam asi nenajdu. A teď bych jako obvykle toto video ukončil, ale neudělám to. A ptáte se proč? Protože to není vše. Až doma jsem na starých mapách zjistil, že jen kousek v lese měla by se nacházet další budova nebo její ruina. A tak jsem se zde vypravil znovu, abych to prověřil. A jak se dalo čekat, opravdu jsem našel další zbytky jakéhosi domu a jeho základy. Toto byla možná studna. Nebo jak už dříve zmiňovaný septik. Ale necháme žumpu žumpou a jdeme se podívat rovnou na dům. Nebo teda to, co z něj zbylo. Zachovaly se opravdu jen základy. A jen o kus dál od těchto trosek našel jsem jakýsi kanál. K čemu mohl sloužit, to opravdu nevím. Pokud vás něco napadá, napište mi to do komentáře. A neboť jsem se zde nechtěl znovu už vracet, prohlédl jsem si důkladně i okolí, ale nic dalšího jsem už nenašel.
A tak tedy teprve teď mohu říci, to by pro dnešek bylo vše. A pokud se vám video líbilo, dejte prosím lajček a odběr ti, co ho ještě nemají. A že je vás fůra, tak když už na má videa koukáte, udělejte mi radost a dejte ten odběr. Nebude vás to stát ani korunu. Děkuji vám, přátelé, a pro dnešek se s vámi loučím a zase někdy příště na viděnou.